Tak výborně, potlesk ještě jednou pro děti ze základní školy Jungmannova. Tak máme tady takové překvapení, bych řekl, s kterým jsme nepočítali, a to bude předávající. Petře, kdo to bude? Tak předávajícím je další účastník letošní letní, ne, zimní olympijských her. Letní, to by nám ten let musel asi rozmrznout. Takže, a my víme, že samozřejmě tady s Kuřimi, my jsme to všichni sledovali a drželi jsme palce, že tady s Kuřimi přichází z tréninkového prostředí Eliška Březinová. Potlesk pro Elišku Březinovou. Naše krasobruslařka, devítinásobná mistryně republiky a naše želízko v ohni na letošní olympiádě. Takže, to bude předávající v této kategorii, ale pojďme rovnou k oceněnému. Oceněného máme jenom jednoho, protože trenér roku je pouze jeden. A v letošním roce, nebo za ten loňský rok, a v letošním roce oceníme trenéra Ladislava Dvořáka. Potlesk pro Ladislava Dvořáka. Laďa Dvořák trénuje v Kuřimi, házenou, trénuje mladší žáky, mladší žačky, je garantem vlastně pro družstva mládeže a on sám trénoval také v Rakousku, trénoval na nejvyšší úrovni celou řadu let i profesionálně. Je to člověk, který, jak vidíte, srší úsměvem, ale hlavně i znalostmi, protože je licencovaný špičkový trenér, má licenci master coach a spoustu dalších věcí, které bychom mohli zmínit. My bychom se ale chtěli podívat, Laďo, na to, jakým způsobem vlastně ty v Kuřimi, jakým způsobem se do Kuřimi vlastně dostal. Co tě sem přitáhlo vlastně, když způsobil v Rakousku, trénoval dlouho, celou řadu let v Rakousku. A musím říct, že v Kuřimi si moc váží tvé práce, ale co tě přivedlo právě do Kuřimi? No, to, že si vážíme práce, mě těší. A do Kuřimi, on už to tady řekl jeden člověk přede mnou, pan ředitel školy, že je tady spousta poblázněných lidí a trenérů, a kteří se starají o mládež, a ono je to pravda. Já jsem chtěl jim trošičku pomoct, když jsem byl osloven. Ty jsi samozřejmě původem Telničák, v Telnici je házená v podstatě jako hlavní sport, nicméně tady na Jižní Moravě. Já jsem vždycky říkal, a to tak nějak, protože se dlouho známe, tak já jsem vždycky říkal, že Laďa Dvořák je pro mě ten nejlepší trenér na Jižní Moravě, který ho znám, ale blbý je, že jsem si to teďka, že už si to nemyslím jenom já, protože ty jsi teďka uvázán do funkce krajského trenéra, staráš se i vlastně i v exekutivě o, v komisi mládeže, o rozvoj mládeže na Jižní Moravě. Tak mě to tak trošku mrzí, že vlastně, že nám tady s Kuřimi vlastně pravděpodobně odejdeš, ale na té Jižní Moravě jsou to jiné výzvy. S čím do toho jdeš? S čím chceš pomoct házené na Jižní Moravě? No tak předně mě to taky vždycky všechno mrzí, když někde končím a musím opustit. Je mi to tak trošku líto, ale chtěl bych trošku rozšířit moje působení a předat možná něco, co jsem pobral z házené, z trénování, těm dalším klubům, kde to skřípe, kde to není ono, a pomoci jim. Řekněme prostě. My máme s tebou připravený videoprofil. Takže to je takové překvapení, ty jsi to ještě neviděl. Takže já poprosím režii a zkusíme si pustit profil vítěze. Sportovec města Kuřimi. Nejlepší trenér roku 2021 Ladislav Dvořák. Protože pocházím z Telnice, tam to hrál každý. Kdysi dávno, 30 dětí, všichni hráli. Takže hrál jsem taky, no a zůstal jsem u toho. Po x letech zkušeností můžu předat vlastně to, co jsem se já naučil, to, co jsem získal, moje poznatky jako dál, a pak mě těší hlavně to, funguji u dětí asi 20 let, to, že vlastně ty děti se něco naučí, že to baví a že běhají a jsou spokojení. Já jsem k tomu byl tak trochu vyštengrovaný, vždycky nějaké otázky, nějaký takový, že to zvládne jenom ten, no tak jsem si začal dělat tu školu, tu trenérské kurzy, a pak jsem to dotáhl až někam sem. No možná to mám jako tak nějak ve výjimku nebo naporučený tam z výšky, že bych to měl dělat, ale hlavně já si teďka to od toho jako trošku u toho si odpočnu, když vidím jako ty děcka běhat tu radost, jo,
musíme trénovat, nebo chci trénovat to, aby to bavilo mě i ty děti, aby to bavilo všechno okolo. Já mám několik takových vlastních rčení nebo něco. Nejdůležitější je pro mě to, aby všechny ty děti po hřišti běhali, aby zkoušeli, aby se nebáli zkoušet něco nového, aby se nebáli použít to, co se učíme. No a výhra není důležitá pro mě, je nejdůležitější to, aby si to zkusili a pak, když na to přijdou, že to jde, tak aby to prováděli. A oni to provádí a je to vlastně největší výhra. Po pár let zpátky, když si dělali ze mě srandu, že to chytám na ulici, ty děti, a pojď hrát, je nás málo. Takže jak teďka je trošku jiná doba, že s těma počítačema, mobilama a podobně. No ale vtáhnout je do toho dění, nechytat je na ulici teda přímo, ale nabídnout a musím je tady zaujmout, že je to dobrý, že je to baví. Jo? Ty tréninky a ty zápasy musí ty děti bavit. Jestli se vyhrá nebo prohrá, nebo jestli se něco povede, nepovede, to je až to druhý. A chybama se člověk učí, takže když se to nepovede, vím, musím to udělat jinak a musí to všechno bavit. A tím možná bych přesvědčil i ty, aby je to bavilo na tom tréninku, aby sem chodili rádi. Já se to snažím dělat, jak řekl bych, tak trošku lidově. Hodně třeba říkám, co bývalo kdysi, co by udělal ten hráč, protože spoustu těch hráčů, i těch starších, znám, tak co by udělali oni na jejich místě, ti hráči, osobitý styl, no, jeden styl, že občas nevím, co budeme trénovat, až když kolik jich dojde těch dětí, tak něco začneme, ono se začne nabalovat, až z toho vypadne něco, když jsme všichni spokojeni úplně. Nejsem trenér na plný úvazek, byl jsem trenér na plný úvazek. Trénoval jsem jednak, bydlím v Telnici, tak jsem trénoval v Telnici, trénoval jsem v Králově Poli, trénoval jsem v Rakousku a pak jsem přišel do Kuřimi. Je tady spousta kamarádů, oslovili mě před 4 rokama nebo před 5. Přišel jsem, protože jsem věděl, že vlastně celá tady ta parta pracuje s dětma, má radost práce s dětma, hodně pro ně dělá, tak jsem chtěl zkusit něco trošku jinýho. Můj osobní úspěch je to, že třeba když to vemu na příkladě tady, že začalo chodit sem 10 holek, mladších žaček a teď už jich je přes 20. A to je takový nějaký, tak jak říkal teďka, dneska na tréninku dojde 25 holek. A to je úspěch. Pro mě je to úspěch osobní. Ty výhry a podobně, to já asi tak nepočítám, ale třeba poslední, co mě hodně potěšilo, když extraligový hráč přišel za mnou a poděkoval mě, že jsem ho jako kluka dotáhl k házené. Že jsem byl u nich doma, že jsem je přesvědčil, že to musí zkusit, že musí fungovat a nakonec mě poděkoval, že jsem ho k tomu dostal. A to je pro mě takový zadosti učinění. Trenér by se měl povýšit na úroveň dětí, tak na úroveň dětí a vlastně se vžít do těch dětí a hrát s nima. To je, myslím, hodně důležitý tady tohle. Kámoš s autoritou. Musím dokázat, že něco znám, že něco vím, musím rozhodnout a musím je dotlačit k tomu, aby mě brali a aby si sami zjistili, že já jsem nepravdu. Ne k tomu jako donutit, ale aby si to vyzkoušeli a zjistili. Jižní Morava má velký potenciál, to bylo moc krát řečeno. Ať už je to vázené, ať už je to v každém sportu. Tak já mám přání, aby těch dětí u těch počítačů ubývalo a aby přecházeli tady na ty hřiště, do tělocvičen, do hal a aby je bavil sport. Jakýkoliv. Potles pro Ladislava Dvořáka. Ještě společná fotka. Já vím, že se tak hrozně rád fotíš. Tak díky za to, kolik dětí jsi přivedl ke sportu. Potles pro Laďu Dvořáka. A
A jdeme na další kategorii. Co pak to bude, Honzo? Další kategorie je sportovec roku 2021. Tentokrát to bude kategorie junior roku. Do kategorie juniora za rok 2021 se nominovali tito tři nadaní sportovci. Barbora Fialová. Barbora reprezentuje kuřimské wushu a také modrý vítr školu čínského wushu. A běží tam se námi opravdu jako vítr, takže je to Barbora Fialová. Vítejte na pódiu, Barboro. Druhým nominovaným za SK Kuřim je Pavel Kocman. Pavel Kocman je házenkář sportovního klubu Kuřim. Pavle, ty neběžíš jako vítr, kde pak jsi? Viděl jsem tady Pavla Kocmana, tak potřebujeme ho na pódium. A vida, tak nám není. Tak nebude, nebude. Tak se musíme zatím obejít bez Pavla Kocmana. Takže třetí nominovanou za plavecký klub je Radka Mašková. Radku tady máme, už vidíme, jak běží na pódium. Radka Mašková tu není poprvé, je to talentovaná plavkyně. Vítejte, Radko. Barbora Fialová skončila třetí v národním žebříčku za rok 2021. Má 4 stříbrné a 2 bronzové medaile a dokonce zlato z mistrovství České republiky. A ten loňský rok byl opravdu tak úspěšný, že byla dokonce reprezentovat, nebo byla nominována do reprezentačního výběru. Takže další člověk, který nám tady proklouzl s Kuřimi až přímo do toho, aby nosil do toho našeho lvíčka pěkně na hrudi, nebo minimálně v srdci. A Barboro, zeptám se, ty by ses chtěla asi z té reprezentace dostat i na nějakou světovou akci, co třeba nějaké mistrovství Evropy, mistrovství světa? Přesně tak, chtěla bych se dostat na mistrovství Evropy a tam něco vyhrát. A kdo z trenérů ti nejvíc pomáhá? Chtěla bys někomu z trenérů poděkovat? 100% mé trenérce Hele Večerové, která je tady aj s námi. Tak potlesk pro trenérku, protože to je důležité, takhle rozvíjet talenty, které tu máme. Tak, a já se, Radko, zeptám tebe, další z řad plavců na pódiu. Co ty považuješ za největší úspěch v tom roce 2021? Tak můj největší úspěch asi bylo, že jsem postoupila na mistrovství republiky juniorů do finále a umístila jsem se 7, takže za to jsem nejvíc ráda. Super, to stojí za potlesk. Já o tobě vím, že nejenom sport, ale i hudební nástroj tě baví. Na co hraješ? A hudba nebo sport do budoucna? Určitě sport, ale hraju 9 let na akordeon. Takže kultura i sport, úžasný. Prosím, potlesk. A my odhalíme s Petrem, kdo v kategorii junior roku se umístil na pomyslném prvním místě z nominovaných. A tím, nebo tou, to už prozradím, je Barbora Fialová. Poprosíme o videoprofil. Sportovec města Kuřimi.